My příčinu vidíme možná už v určitých zmožděních lítka, které prodělal v Rakousku na soustředění. Na nic se ale nestěžoval. Pak možná dlouhý let, který jsme prodělali do Karagandy a zpátky, tak mohl mít i vliv na toto postižení. A Jirka sám přišel až po kluži, kdy si stěžoval, že se necítí úplně ve formě, že nemá tu sílu, kterou by potřeboval, tak jsme se zaměřili na vyšetření celkového zdravotního stavu a udělali jsme i CT hrudníku a tam jsme odhalili teda toto postižení. Především, když jsem se tu zprávu dozvěděl, tak mě zaskočila, byl jsem překvapený. Nicméně určitě držíme Jirkovi palce, protože je to určitě nepříjemný. Je to lehká plicní embolizace, která si ovšem vyžádá zhruba 3měsíční léčbu, léky proti srážení krve a pevně věříme, že teda se po těch 3 měsících vrátí k fotbalu a zase nám pomůže. Nejen z libereckého tábora míří k Jiřímu Steinerovi především přání brzkého uzdravení, ale trenér Jaroslav Šilhavý musel rychle řešit i fotbalové záležitosti, protože se přiblížil duel s pražskou Duklou. Navíc vedle Steinera nemohl použít zraněného Kušníra a už déle nehrají i tahouni Nezmar s Rabušicem. Trenér Jaroslav Šilhavý oproti středečnímu nepovedenému zápasu v Rumunsku pozměnil sestavu. V ní chyběli Kušnír, Hraščok, obránce Tot a samozřejmě nemocný lídr mužstva Jiří Steiner. V brance ale zůstal muž, který svými zákroky drží Slovan hlavně ve hře o Ligu mistrů. Davidu Bičíkovi připravil startovací zákrok Petr Malý. To na druhé straně Filip Rada moc práce neměl, i protože Blažkův pokus letěl vedle tyče. Stejné místo si prakticky v zápětí oblíbil Lukáš Vácha. Brankáře Filipa Radu o pár chvil přeci jenom zaměstnal Miloš Bosančič. Výborná narážečka s Váchou vedla k první větší možnosti utkání. Domácí se snažili, jejich fanoušci museli ocenit i následující akci. Bosančič ocentroval a Josef Šural se do míče opřel z první. Jenže stav zůstával stále bezbrankový. Fanoušci modro-bílých ale trnuli, protože Slovan v této sezóně často chybuje v defenzivě. Tentokrát zaváhal Julka, ale Vojtěch přeučil, gól nedal. Pro domácí to bylo velké varování. Zvlášť když nedorazy v defenzivě pokračovali. Po foulu Tomáše Janů měli hosté k dispozici přímý kop, po kterém Pavel Hašek s lehkou kličovou tečí dopravil míč za Bičíkova záda. Obránce Dukly tak skóroval ve druhém zápase v řadě. No, je to hezký, je to dobrý. Zatím vedem, že jsem dal 2 góly na úvod ligy, to vůbec nic neznamená, tak po zbytek ligy už taky nemusím dát ani jeden. Důležitý je, že vedeme 1-0 a musíme to dotáhnout do konce. Mistr ligy dohrával poločas bez mistrovského lesku. Výjimkou byla jenom střela Miloše Bosančiče. Srbský záložník ale záhy odkulhal a utkání pro něj skončilo. Jeho start proti Kluži ve středu je nejistý. My jsme měli zlepšit do druhého poločasu hru a více tlačit dopředu, protože se dostáváme v malém počtu do přechodové fáze a ztrácíme ty finální přihrávky. Liberec se opravdu zlepšil ve všem a fotbal ve druhém poločase uchvátil. Nejprve zaujal Tomáš Janů. Téměř 39-letý fotbalista se prohnal kolem trojce žlutých překážek. Váchovi sice střela nesedla, ale na tom správném místě byl Josef Šural. Jenže Dukla dokázala na tento gól rychle reagovat. A opět ji pomohli domácí. Borek sice vystřelil nad, ale bezprostředně co záložník hostů napal míč, podstoupil nepříjemný střet s Karišikem. Byl to naprosto zbytečný faul, za který přišla od přesného rozhodčího Matějka žlutá karta a trestala i Dukla gólově. Petr Malý se proměnil ve velkého muže okamžiku. Jeho přímák byl ukázkový. David Bičík nereagoval. Liberec měl ještě dostatek času zápas zlomit. Malého mohl napodobit Lukáš Vácha. Jeho kop byl provedený téměř dokonale. To Filipa Radu zachránila ještě tyč, ale pak přišlo představení 22-letého útočníka Josefa Šurala. Výborný byl Brezdaníkův centr i Šuralův výskok. Domácí byli nadšení a bouři emocí si mohli ještě jednou zopakovat. Liulkovu střelu vyrazil Rada jen do míst, kde stál Šural a jeho premiérový prvoligový hat-trick dokonal obrat v zápase. Zvlášť, že já těch gólů celkem moc nedávám, takže určitě jsem za to šťastný. U ní si se hrál fotbal se vším všude, nechyběly emoce, krásné góly, hat-trick, ale i červená karta. Petr Malý už měl na kontě žlutou, když takto fouloval Fleischmana a byl vyloučen. Myslím si, že neunestí u zápasu, jako samozřejmě krásný gól dál, ale pak jako by s tím zápasem šlo ještě dělat. I v 10 jsme si vytvořili vlastně šanci třeba na 3-3, ale na něj jsem rozhodně jakoby z tohohle toho pohledu naštvaný.
Dukla se však nevzdala, v přenádherné bitvě mohla vyrovnat. Skvělý počin Ondřeje Brzala, ale střídející Zbyněk pospěch nezužitkoval. Míč do branky směřoval, jenže i na nohu zachránce libereckých bodů Lukáše Váchy. Liberec tak porazil Duklu 3-2.